Petře, takže jsem to všechno polepil, no ne všechno, ale prostě jenom ty křidélka, výškovku a směrovku převěsil. A teď s tím trochu polítám, ale problém je v tom, že jednak hrozně fučí, což na tohle aero samozřejmě není vůbec vhodné, no, ale tak já budu jenom tak se nějak motat a simulovat led. A problém s tím letadlem je ten, že 3D Acrobat, který na ustálený horizontální let potřebuje víc jak půl plynu, dokonce 3/4 plynu, je prostě špatný Acrobat. Jo? Tohle na plný plyn, když je nabitá baterka, tak jakž takž na půl plynu, jakž takž letí rovně, že to neklesá, spíš to chce trochu víc a na plný plyn to na chvilku jakože dovede, jakože trošku zaviset. Ale to je prostě slabé. Jo? To musí na třetinu plynu prostě letět. To musí být prostě přemotorované, což tohle není. Čili já bych tam dal nějaký 3 článek. Nejlepší 2 článek je 3 článek. Tak jo, tak já to jdu zkusit, než se úplně rozfouká.
Takže let trval celkově 5 minut. A na stopky, na motor jsem letěl jakože 3 minuty asi. Jo, jako kdyby 3 minuty, čili jak jsou ty stopky na Terranisu plný plyn procenta, tak 3 minuty bych tam nastavil. Bylo to asi 3 minuty 15, takže už to bylo prostě vybité. Takže tak. Taková prostě klasická čínská jipka je to. Nějak to lítá, ale... Když se budeš té 3D akrobaci trochu věnovat, tak zjistíš, že... nějaké RC faktory nebo tak je úplně jiná liga. Tak čau.